klubu a institutu Cervantes v Praze. A jedná se o cyklus scénických čtení novodobých španělských a latinskoamerických her. Dneska začneme katalánskou hrou Archimedův zákon, který přeložila Romana Rédlová, kterou tady taky máme. Jejíž autorem hry je Josep Maria Miró, kterého tady také máme. A představím herce. V roli Davida se představí Zbyněk Fritz. V roli Jordiho Tomáš Weiser. V roli Anny Gavina Míčová. V roli Hektora Petr Urban. Tak přeju vám hezký zážitek a doufám, že si to užijete a přijdete i příště. Další čtení máme 12. června a přijede Juan Mayorga. Ale teďka teda Archimedův zákon. Společně rovnají do krabic plavecké piškoty a jiné tréninkové pomůcky. Stojíš si za tím? Za čím? No, jak jsem ti navrhnul, že bychom si je mohli na měsíc prohodit. Ty bys měl delfíny a já mořský koník. Na mořský koníky mi nesahej, ty jsou moje. A navíc, mít gluma v družstvu, to nepřichází v úvahu. Co je tady tak k smíchu? Zrovna jsem se za tebou chystal. Neříkala jsem ti... Jo, ale... Zrovna jsem za tebou šel. Co je to tu za smrad? Já nic necítím. Jdu to uklidit na místo. Nech to být. Odnese to Hektor. Aspoň doufám. Je to jenom chvilka. Potřebuju si s tebou o něčem promluvit. Hektore, můžeš to odnést? Co se děje? Co to mělo být s tím Alexem? Co jako? Ptám se tě, co to mělo být? Nic nebylo. Jak to, že nic? Nevím. Nevím, co. To cítit. Vy jste tady kouřili. Ne, jasně, že ne. Opravdu? Já nic necítím. Jasně. Co se tu dneska ráno stalo? Bojí se vody. Ale tady je řeč o ničem jiném. Pak nevím, o čem se tady bavíme. Jordi! Co? Jak to přesně bylo dneska ráno s Alexem? Rozplakal se. Rozplakal se a dál? Dál nic. Řekl mi, že se bojí. Jordi! Co? Měla jsem na mysli něco jiného. A když mi to neřekneš, tak se v tom trochu ztrácím. Bude lepší, když se posadíš. Bych si měl sedat. Já si nechci sednout. Ty, proč se takhle chováš? Já se chovám normálně. Jsi nervózní, bráníš se. Mám pocit, že nervózní seš ty. Už jsem ti to řekl. Buď mi to vysvětlíš, nebo nevím, o co tady kurva jde. Normálně se mnou takhle nemluvíš. Jenom po tobě chci, aby se se mnou mluvila na rovinu. Nechápu, kam tím míříš. Příliš sem a tváříš se takhle. Jak se tvářím? Tváříš se naštvaně. Naštvaně? No tak to ne. Tváříš se naštvaně a první, na co se mě zeptáš, je, co to mělo být s tím Alexem. Já ti povídám, že začal brečet a ty na to, že řeč je o něčem jiném. Tak o čem se tady bavíme? Stěžovali si. Na mě? Řekl jsem mu, ať jde do bazénu bez vesty. To je všechno. Pak se rozbrečel. Řekl mi, že má strach. To je celý. Opravdu je to celé? Dobře. V pondělí jsem jim řekl, že tenhle týden začneme plavat bez vesty. Pondělí jenom ti, co se nebudou bát. Moc jich nebylo. Nebylo zapotřebí, aby to hned zkusili všichni. Řekl jsem jim, že ostatní se přidají v průběhu týdne. Byl to způsob, jak je postupně přesvědčit, aby začali plavat bez pomoci. Ve středu se jich už odvážilo víc. Bez větších problémů. Bylo to jako kdyby v pátek už chtěli plavat všichni. Nic víc. Co Alex? Alex byl dneska poslední, kdo si vestu nechtěl zlomit. A co jsi udělal ty? Můžeš mi to říct? Ano.
Pracuju tady už 5 let. A co jsi udělal ty? To má být výslech. Nikdo tě tady nevyslí. Ale vypadá to tak. Ten kluk začal brečet, protože si nechtěl sundat vestu. Tak jsem snažil domluvit. Můžu tě ujistit, že jsem to dělal s citem. Vždyť víš, že to s dětmi umím. Řekl jsem mu, že se nemá čeho bát. Všechny ostatní děti si už vestu sundali. Nevidím na tom nic špatného. Uklidni se. Prdele, tahle situace mě trochu znervozňuje. Jordy, uklidni se. V klidu si o tom promluvme. Tohle všechno je směšné. Jseš si jistý, že jsi mi řekl všechno? Nemám, co bych k tomu víc dodal. Opravdu? Opravdu. Už jsem ti to řekla. Stěžovali si. Já nechápu, proč by si kvůli tomu jeho rodiče stěžovali. Vědí, kdo jsem a promluvím s nimi. Řeknu jim, co jsem řekl teď tobě a určitě to pochopí. Ale to nebyly rodiče Alexe, kdo si stěžoval. Kdo teda? Matka Pauly. Pauly. Ale vždyť Paula si sundala vestu už v pondělí a měla z toho velkou radost. A taky... Tomu nerozumím. Jordy, to nebylo kvůli vestě. Když to nebylo kvůli vestě, tak... Arnau, otec. Kterýho z nich? Arnau Hoše. Před chvílí se tu objevil. Vždyť ten chlap tady nikdy nebyl. Arnaua vždycky vodí jeho matka. Co jsi dělal, když se Alex rozplakal? To je ta věc, kterou chci, abys mi vysvětlil. Vstoupí Hector a jde pro další vyšťavice. Začíná mi být zima. Jdu si pro župan. Jody! Tak já už... Hned jsem zpátky. Buď v klidu. Nebo chceš, abych tady zmrznul? Něco jsme tady řešili. Promiň, já myslel jsem, že... Odnes si to. Byla bych ti vděčná, kdybys nás už nerušil. Já myslel, že... Už jsi zkontroloval lékárničku. Teď jsem to chtěl. Udělat, jasně, jako zavolat Jordyho. Chybí tam betadin a líh. Aha, ty jsi už to... Ano, to si musí kontrolovat pořád. Nějaké dítě může uklouznout. A není možné, abychom neměli nic, čím mu poranění vydezinfikovat. Tenhle měsíc si to měl na starosti ty, nebo ne? Ano. Teda? Chtěl jsem... Podívej, je třeba, aby ses na práci soustředil. Nemůžu ti pořád všechno připomínat. Už se to nebude. Jste tady kouřili? Ne. Hektore, pořád je tu cítit kouř. Ne. Já ne. Tak Jordy? Já už to odnesu. To jsme skončili. Ne, my jsme neskončili. Hektore, prosím. Mně si tvrdil, že ne, a přitom jste tady kouřili. To ti řekl rektor? Ne, právě si mi to řekl. 4x jsem si potáhla dost. Víš, že je to... Ani jsem to nedokouřil. Zakázané. Já vím. A když jsem se tě na to ptala, tak si mi to zapřel. Jo. Tady uvnitř nikdo nesmí kouřit. Ani ty, ani nikdo jiný. Jo. A to, že mi lžeš, mi vadí ze všeho nejvíc. Už se to víckrát nestane. Už jsem ti někdy vyprávěl, co mi dělal můj trenér, když jsem byl malej kluk? Ne. Já jsem měl z vody fakt hrůzu. Tam u nás na vesnici se mohl naučit plavat akorát během letních kurzů. Já jsem se léta děsil, protože to znamenalo, že budu chodit plavat do bazénu. Jen jsem tam přišel, hned jsem zasutek. Můj trenér se jmenoval Ares. Ares? Jo, Ares, jako ten bůh války. Bylo to jeho příjmení, ale ve vesnici mu nikdo neřekl jinak než Ares. Jako by to bylo jeho jméno. No a když jsem zdrhal, tak za mnou ten Ares běžel jak šílený. Doběhnul mě, pevně mě chytil a skočil se mnou do vody, aby strach přešel. A víš, jak to dopadlo? Že jsem měl z vody ještě větší hrůz. Když jsem se ráno probudil, už jenom pomyšlení na plavecký kurz mi obrátilo žaludek. Začal jsem brečet a vyzvracel jsem celou snídaní. Prosil jsem matku, ať nemusím do bazénu. Byla ze mě na palici a já jsem se nenaučil plavat dřív, než mi bylo nějakých 11 nebo 12. Když už všichni spolužáci ze třídy dávno uměli plavat. Nakonec mě to naučili kamarádky mojí mámy. Byly to takový starý bávy, který si dávali skrz bazénu, aby si tam trochu pokecali a při té příležitosti uplavali pár ten. Byly to trochu drbny, ale jinak pěkně ženský. A kdo by si tenkrát pomyslel, že budu dělat trenéra plavání? Já nechápu, co se mi tím tady snažíš naznačit. V souvislosti s tím, co jsme předtím probírali. Trauma z dětství? Ne.
Tak teď se v tom ztrácím zase já. Kvůli té věci ohledně Alexe. Já bych nikdy žádnému dítěti neublížil. To, co jsem ti řekla ohledně Alexe, nebyla žádná výtka. Jenom jsem ti řekla, že si na tebe stěžovali. Vždyť mě znáš. Myslíš? Jasně. Hele, o co se tady snažíš? O nic. Ani jsem na něj neřval. Ani jsem mu nenadával. Nic podobného. Objal si ho a políbil. Kvůli tomu si na tebe stěžovali. Věci, které se neměly stát. To jsem nechtěl. Opravdu je mi to moc líto, ale... Víte, ty dvě věci spolu nesouvisí. Můžu vás ujistit, že to jen tak nenecháme. Teď prosím, odejděte. David odchází. Anna se na chvilku ponoří do svých myšlenek. Pak zhasne a v šeru zůstane sedět v šatně. Náhle se rozpláče. Pak se sebere, vezme mobil, vytočí číslo a někomu vol. Ahoj, to jsem já, Anna. Buď tak laskav a přesvědč se, že jsou všechny dveře zamčené. Ano. Ne, nic se neděje, ne. Děti jsou už tady. Kde jsou? Teď už je to jedno. Ano. Tak ať zazvoní, až přijdou z oběda. Otevří jim, ale hned za nimi zamkni, ano? Děkuji. Hector vstoupí do šatny a rozsvítí světlo. Uvidí Anu, která do té doby seděla. Co ty děláš pod mě? Nic. Bolí mě hlava, asi mám migrénu. A neposlí na nás? Chtěla bafnout? No, tak na legrácky nemám náladu. Už jsem ti řekla, že mě bolí hlava. Až dorazí Jordy, tak ho pošli za mnou. Dobře. A je to důležité. Anna, odejde. Hector sbírá plavecké bojky, korky a jiné pomůcky a přijítí je do krabic. Za chvíli vstoupí Jordy. Nese korky a destičky na plavání. No, konečně. Nikdy po sobě pořádně neuklidíš. A kdo neuklidil tohle? No? Kde to bylo? V bazénu. Po obědě bys neměl skákat do bazénu. Dej si pokoj. Viděl jsi Anu? Ne. Hledala tě. A co chtěla? Nevím. Nic ti neřekla? Ne. Je jí něco? Jak bych to měl vědět? Neřekla ti, o co jde? Ne. Prostě se po tobě scháněla a to je všechno. Dneska má špatnou náladu, tak bude lepší, když za ní zajdeš co nejdřív. To chce klid. Nejlepší bude zachovat tvoje. Tak běž. Ještě si bude myslet, že... Hej, však já půjdu, ale v klidu. Ona se vždycky tváří divně. Řekla, že je to důležité. Vypadá to, jako bys jí neznal. Vždycky je to důležité. Jordy! V lékárničce chybí betadine. To se musí všechno kontrolovat. Pořád. Nějaké dítě může uklouznout a není možné, abychom neměli betadine. Vždycky musíme mít betadine. Vždycky! To prdel. Ale co pak? Tenhle měsíc to máš na starosti ty, ne? Už jsi to kontroloval? Něco mi říká, že ne. Nemám pravdu. Ale buď v klidu. Touhle dobou už to dávno udělala ona. A až se vrátí, bude mít něco důležitého na mě i na tebe. Už to mám. Na mě, abych věděl, že jedno dítě je alergické na kory a slovací vesně. Nebo, že... Ale Jordy, já už jsem ti to řekl. Moc papírování a málo kontaktu s dětmi. Ty jo. Ale můžeš mi vysvětlit, co děláš? Chci si zakouřit. Dáš si? Tady ne. Jordy, jde dozadu a pustí zbrat.
chceš, aby se nasrala. Když pustíš horkou vodu, ne. V tuhle dobu. Říkám ti, že ne. Přes páru pouř není vidět. No, co ten smrad? Dáme si to na půl. Už jsem ti řekl, že ne. Ty jsi ale... Co? Sra. Jedno cíko. Jedno cíko a dost. Můžeš jít ven. Takhle? Chceš, abych zmrzl? Víš, že jsi to vevnitř nesmí. S tím takový je nařízení. S tím na mě nechoď. To přece dobře víš. No, tak když to dobře víš, tak... Co mě sere? Ne. Nesere mě to nařízení samo o sobě. Ale lidi jako jsi ty, co to nařízení sere, ale stejně ho nakonec obhajují, jako by ho sami vydali. Dělej si, co chceš. Teď už nikdo nepřijde. Co když tě načapaj? Tak ať mě načapaj. Kus teplou vodu. Hektor otevře svoji skřínku a vytáhne z ní deodorant. Co je? To se tak bojíš, že ti Anna vynadá? Ne. Ty jsi určitě jeden z těch, co nikdy nebyli za školou. Jdi do hajzlu. Ty jsi nikdy neměl chuť udělat něco jenom proto, abys porušil předpis. No jasně. To je fakt hrdinství dělat problémy kvůli jednomu cigáru, který si za 10 minut můžeš v klidu zapálit venku. Jsi fakt debil. Mám na mysli něco jiného. Co jako? Jsem si jistý, že kdybys mohl, tak bys tý snobský krávě vrazil pár facek. Jako, jak se to vlastně jmenuje? Co? Jo. Ta nesnesitelná holka. Nevím, je jich víc, co jasně, jsou... že víš, o kom mluvím, ta, co má na plavkách Hello Kitty. Jo, Adriana. No tak vidíš. S chutí bys jí jednu vrazil a zařval na ní drzovák! Sklapni a do konce hodiny budeš splývat. Nebo ještě víc. Budeš splývat, dokud ti neřeknu, že můžeš přestat. Tak vidíš? Já nic neřekl. Ale vrazil bys jí. Jdi do majzlu. Ne? Ne, nejenom, že, nejenom, že bys to udělal s chutí. Ty potom přímo to můžeš. Jdi do prdele. A zatímco dcerka splývá, ty využiješ příležitosti a pojedeš jí mámu. Protože ta holka je její přesná kopie. Však jsem si všimnul, jak na ní cílíš. Na tu matku. To. Je ti to vidět na očích, co si o ní myslíš. Matka je sice taky snobská kráva, ale kozy má dobrý. Patří do kategorie čubek, co bys omrdal jenom ze steku, aby se konečně vzpamatovali. 4x pořádně přidazíš a tu máš, pořádně, ty seš, ale... Dívej, Adriano, jak to dělám, mamince, koukej se to od ní naučit. Strašnej debil. Mamacita. Co děláš? Dobrý, nech toho stačí, ano. Teď si nejsem jistý, jestli ses nasral, nebo ti stvrdnul. Chceš si potáhnout? Ne. To měl být vtip. Mě to teda vtipný nepřišlo. Kdyby šlo jenom o tu snobskou dánu, Adrianu. Máš rekt. To tvoje družstvo je fakt síla. Kdybych měl volit mezi tou snobskou dánou a glumem, jeden horší než druhý. Zase to nepřeháně. Ty jsi ho neviděl? Vídám ho každý den. Není divu, že ty ostatní děti jsou... To chudák. Jakoby mu soka vypadl. Hele, něco ti řeknu. Ten z toho filmu vypadal mý. No, tak někdy bychom si je mohli vyměnit. Co bys chtěl měnit? No, jednu sezónu bys měl na starosti delfíny ty a já zase mořský koník. Ani náhodou. Proč ne? Já jsem s koníkama spokojený. Změna je život. Snobskou nánu a gluma? Ani za zlatý prase. Ale vždyť jsou. Co jsou? Zrůdičky to jsou. Proč jinak bys je chtěl měnit? Už je trénuju strašně dlouho. Tvoji mrňousové jsou poslušnější, ti moji se začínají bouřit. Dej s tím pokoj. Mně to takhle vyhovuje. S těma tvejma začíná clouma puberta. Ti moje zase víc brečej. Brečej, ale neotravuj. A navíc, žádná výměna se nekoná. No proč ne? Proto. Uveď jeden důvod, nebo aspoň nějaký. Hele, s trenérami je to stejný jako s vedoucíma na táboře. Nikdy jsi z toho nevšiml, když jsi tam jezdil? Čeho jako? No, vždycky jeden vedoucí je sympatiák a fešák. A ten druhý je zas nudný páprdák. S trenérama plavání to chodí stejně. Já jsem ten fešák a samozřejmě jsem po. A já? No a ty jsi ten nudný páprda. Díky. Kdybych měl družstvo, kde jsou 12-letý děcka, mohl by z toho být problém. Jaký je prosím? No psaníčka,
vyzývavý pohled, když už kam dará znak. Co to meleš? Vždyť jim teprve 12. Ti toho ve 12 vědí víc než mě dva dobro. Můžu tě ujistit, že mně se nic podobného nestalo. Protože ty jsi ten nudnej páprda. Je to prda. Schválně si někdy všimni, jak se dívají a jak si mezi sebou šuští. Co to meleš? No jo, vyzývavý pohledy. Hlavně jsem. Nebo si myslíš, že jsem nikdy nenačapal nějakého tvýho milýho delfínka, jak mi zírá? Jsem. To si běž. Jseš Margot. Chris a Clara jsou pěkně nadržené. Těm neunikne žádný detail. A navíc, moc krát jsem je přistihnul, jak mi sem zírají a hyňají se u toho. Co? Jsou pěkně nekutní. Co pak si nikdy neviděl, jaký fotky dává Chris na Insta? Ty myslíš Chris z delfíny? Jo, to jsou teda fotky. Ty ji snad sleduješ? No, ona začala sledovat mě. Mě ne. No, protože jsi ten nudnej bábrda. Jinak ve tvým družstvu, kromě Gluma, o kterém nevím, co si myslet, jsou aspoň dva přiřáky. Kecáš. Ty. Jak můžou být takhle malý už přiřáky? No, co má být? Vždyť jsou přiřáky i u mě v družstvu. Ve tvým družstvu? Si píš. Já si těhle věcí moc nevšímám. Že si toho nevšímáš, je jedna věc. Ale že je to pravda, to je věc druhá. Žádná výměna se nekoná, ne. Zůstane to tak, jak to je. Já zůstanu u mořských koníků, protože jsou nevinný a nejsou tak problematický. Pejď s tebou, tak si zablokuju Chris na Instagramu. Proč? Jeden kámoš mi vyprávěl, jak si jeho známej, což je v Londýně a pracuje s dětma, na Facebooku přidal do přátel svoje dvě žačky. Holky ho vyslídili, do kterých hospod chodí a chodili tam za ním. Zadělal se na pěkný průser. Kolik jim bylo? Nevím, tak 16, 17. To je něco jiný. Radši si je zablokuj, fakt. Já bejt s tebou, určitě bych to udělal. Mluvíš o Chris, jako by byla nějaká životu nebezpečná bestie. No a ty zase, jako kdyby to byla nějaká sexuální dračice. Ne, fakt, vymaž si. Stojíš se za tím? Za čím? No jak jsem ti navrhnul, že bychom si je mohli na měsíc prohodit. Ty bys měl delfíny a já mořský koníky. Na mořský koníky, Menesáry. Ti jsou moji. A navíc, mít Gluma v družstvu, to nepřichází v úvahu. Co je tady tak k smíchu? Zrovna jsem za tebou šel. Co pak jsem ti neřekla? No jo, já... Zrovna jsem za tebou šel. Co je tady za smrt? Já nic necítím. Jdu to uvidět. Nech to být, odnese to Hector. Aspoň doufám. Je to jen chvilka. Potřebuji si s tebou o něčem promluvit. Hectore, můžeš to odnést? Co se děje? Co to mělo být s tím Alexem? Řekla ohledně Alexe nebyla žádná výtka. Jenom jsem ti řekla, že si na tebe stěžoval. Vždyť mě znáš. Myslím. Jasně. Hele, o co se tady pokoušíš? O nic. Ani jsem na něj neřval. Ani jsem mu nenadával nic podobného. Objal si ho a políbil. Kvůli tomu si na tebe stěžovali. Cože? Jo, mají pocit, že jsi byl příliš... Vřelý. Příliš co? Příliš vřelý. Alex se bojí vody. To se bojí víc dětí. Začal brečet. Jo. Jenom jsem ho chtěl uklidnit, aby se nebál. Jasně. Jak jasně? Když si na mě stěžovali. To si jako myslíš, že... Jordy. Co si myslíš ty? To rodiče. Nemluvím o rodičích. Co si myslíš ty? Co si o tom všem myslíš ty? Jsou to jejich děti. Ty jsi nikdy žádnými dítěti nedala pusu. Dala. Ale jsi ženská. A to není to samý, že jo? Kdybych na něj zařval, nebo kdybych mu vrazil pár pohlavků, to bych se nedivil, kdyby se kluk vyděsil a vodu už nechtěl ani vidět. A chápal bych, že by si mě rodiče podali. Ale to já bych nikdy neudělal.
jenže teď se jim nelíbí, že jsem příliš vřelý. Uklidni se, nikdo si tě nepodává. Jak chceš, abych se uklidnil, když mě říkají, že jsem ty vole... Jordy! Nemůžu pochopit, jak si někdo něco takového může myslet. To je fakt úchylný. A co ty? Pořád si mi neřekla, co si o tom myslíš ty. Nemáš na to co říct. Nevím, co bych na to řekla. Cokoliv. Nevím. Znáš mě už dost dlouho a dobře víš. Ne, já nic nevím. Ani o tobě, ani o nikom jiném. To ti teda pěkně děkuju. Po tom, co se stalo v tom hobbycentru, kousek odtud. Pěšky tam dojdeš za 15 minut. Hodinu kolem každý den. Stalo se to tento týden. Vím, o co jde a připadá mi to odporný. Myslíš si, že já bych udělal? Fakt si myslíš, že já? Jordy, je přirozené, že... Fakt? Myslíš si, že je to přirozený? Je logický, že jsou z toho vyděšení. Byla to jenom pusa a nic víc. Jsi si jistý, že to byla jenom pusa a nic víc? Jedna pusa. Nevinná věc. Ne. Ne vždycky. Ale jo. Můžeš mi věřit, že jsem se tě snažila bránit a že chci věřit, že... Ale co? Je těžké uvěřit, že líbat dítě na ústa je nevinná záležitost. Co říkáš ty vole, to je úplně šílený. Tak je to pravda nebo ne? Ne, jasně že ne. Jsi na to přišla. Paula vyprávěla svojí matce, že Alex nechtěl skočit do bazénu a že pořád brečel. A že ty jsi ho políbil. Ona se jí zeptala, kam že si ho políbil a Paula jí odpověděla, že na pusu. Ale to není pravda. Možná, co já vím, možná se spletla. Ale ta holka prostě řekla, co viděla. Jo, ale není to pravda. Možná, že odkud se na to dívala, tak jí to mohlo připadat, že... Ale není to pravda. To bych nikdy neudělal, přísahám. Říkala, že to fakt viděla, nebo že se jí to tak zdálo, nebo že jí to tak připadalo. Nevím. Tak vidíš. Určitě jí to jenom tak připadalo. Protože to pořádně neviděla. Prostě se spletla. Ale co nechápu, je... Říkala jsi, že... Proč jsi ptala na to, kam jsem dal Alexovi pusu? Co to mě... No, zeptala se jí, jestli to děláš běžně. A ona jí řekla, že často dětem dáváš pusu, ale na tvář. Ale že s Alexem to bylo jinak. Hovno. Chápeš, Paula že... Paula se spletla, věř mi. Řekni mi, že to není pravda. Ti to říkám, říkám ti to celou dobu, přísahám. Tak mě ujistí, že není žádný důvod, abych se znepokojovala. Proč by se směla znepokojovat? Však víš. Ne, to teda nevím. Máš starost o Alexe? O mě, o rodiče? Bojíš se o pověst bazénu? O svoji pověst, že přijdeš o místo? Nebo je v tom ještě něco jiného? Něco, co s tímhle nemá vůbec nic společného. Jenom po tobě chci, abys mi řekl, že nemám žádný důvod se znepokojovat. Ne, nepřestával plakat. Byla to spontánní reakce. Objal jsem ho a dal mu pus na tvář. Nic víc. Řekl jsem mu, že mi může důvěřovat a očividně ho to uklidnilo. Aha. Aha. Ne, pro ně je to zásadní okamžik. Bojí se vody a proto mi musí důvěřovat. Ano. A jak mi mají důvěřovat, když se jich nemůžu ani dotknout? Jordy. Co? Ani ty mi nevěříš. A teď to vypadá, že ani rodiče. Jeden z rodičů se mě na tebe vyptával a já vlastně nic nevím. Kdo? Arnaud Kupec. Ten chlap tady nikdy nebyl. Ani jedno. Dnes ano. Před chvílí. Hledal tě. Mě? Ano. Co chtěl? Na co se tě ptal? Co chtěl vědět? Možná nebylo nutné, abys Alexovi dával pusu. Už jsem ti to řekl. Měl strach. Udělal bych to samé i se svými synovci. Ale Alex není tvůj synovec. Ani žádné jiné dítě, co sem chodí plavat. Jsou to jejich děti. Jo? A co má být? Jsou vyděšení z toho, co se stalo.
A co s tím mám jako dělat? Pokusím se rodiče uklidnit. Ať to zbytečně nenafukují a... Nemyslím rodiče. Jak se mám chovat já? Co? Jak se mám chovat zítra, až se přijdou děti vyzvednout? Jak se jim budu moct podívat do očí? Jak? To se nebudu moct dotknout jejich bříška, když je budu učit plavat prsa? Nebo je chytit za ruce, chci říct? Že by to stačilo? Ne! Když s nimi na konci týdne skáču do vody a oni se mě drží kolem krku, aby se přestali bát vody, tak co? Co? Je to jenom hra, je to zábava, kterou si užívají. Já vím. Tak když to víš. Mám tady za to zodpovědnost. Za co? Teď už na to nebudu moct přestat myslet. Když se to rozmázne, víš, jak mě to může poškodit. Všechno se vyřeší. Oni se uklidní a na všechno budeme moct zapomenout. Díky. Jordy. Co? Na to se tě ptali. Už jsem ti řekla, že čím dřív uzavřeme tohle téma, tím líp. Na tyhle věci se mě nemůžeš ptát. Něco tobě nevím. A ti nestačí, že to pracuju už 5 let a že dělám svoji práci dobře? Nebo ne. Víš moc dobře, že nemáš žádné právo se mě na to ptát. Když s někým? Ne. Nebo se aspoň s někým občas vídáš? Ne. A přitahují tě děti? Ne! Ne! Aspoň myslím, že ne. Myslíš, že ne? Baví mě s nima trávit čas, možná jsem k ním příliš vřelý, ale nemůžu si pomoct. Už jsem takovej, nevidím na tom nic zlýho, ale že by... Rozhodně ne. Nechce se mi věřit. Fakt si myslíš, že tohle znamená, že mě přitahují? Ne. Já myslím, že ne. Padám moc. Kam? Nechápu, proč mi nevěříš. Věřím. Ne. Věříš víc nějakému chlápkovi, co tu nikdy nebyl a co mu něco nabulíkovala jeho 7letá dcera. Podívej se, jsem ředitelka plaveckého stadionu. Rodiče. Co jako? Co je s ním? Už jsem ti to řekla, je to všechno kvůli tomu hobby centru. Jsou toho plný noviny a je to... Jedna ženská vešla do třídy a před dětma spackovala učitelku za to, že jim zkrátila přestávku a její kluk si nestačil dojít svačinu. O tom taky píšou v novinách. Není to poprvé, co... Vypadá to, jako by rodiče už uměli dělat naši práci líp než my. Tak co s rodičema? Co se mi snažíš říct? Mám starost o děti. Říkáš, že to nejsou moji synovci. Ale ty taky nejsiš jejich máma. Chápeš? Nejsi a nikdy nebudeš. A abych byl upřímnej. Nemyslím si, že s tímhle otráveným ksichtem tě někdo někdy bude chtít zvouknout. Anna mu vlepí facku. Jordy ze sebe schodí župan a zůstane na. Co to děláš? Co? Co? Co dělám? Co by si asi tak někdo pomyslel, kdyby jsem teď vstoupil? Jak by si to asi vyložil? To tě neznepokojuje. Prosím tě, obleč se. Potřebuju si dát pár bazén. Jordy. Nech mě bejt. Chci si trochu zaplavat, než začnou odpolední tréninky, protože povedu ještě odpolední trénink, ne? Jordy! Anna zůstane nějakou chvíli stůvat. Všimne si, že Jordyho skřínka zůstala pootevřená. Otevře ji a začne ji prohledávat. Vstoupí Hector, který se akorát minul s Jordy. Může mi někdo vysvětlit, co mu je? Anna spanikaří a upustí peněženku na dno skříně. Lekla jsem se, Hectore. Děje se něco? Ne, nic. Vypadla ti... Vypadla ti z ruky Jordyho peněženka. Šel si zaplavat, asi mu spadla. Ne. Spadla právě teď.
Promiňte. Co tady děláte? Kdo jste? Mám pocit, že byste se měl představit spíš vy. Já jsem David. A vy jste kdo? Já jsem ředitelka plaveckého stadionu. Tento prostor je vyhrazen pouze pro zaměstnance. Ano, je to napsané na štítku. Měl byste odejít. Můj syn plave za družstvo mořských koní. No i tak, tady nemáte co dělat. Jak se jmenuje ten chlap, co trénuje mého syna? Vy to nevíte? Ne. Jordy. Je gay? Promiňte, ale myslím, že do toho vám nic není. Tak je nebo není? Nevím. Vy to nevíte? Ne. Vy nevíte, co je to za člověka, co u vás trénuje dětské družstvo? Já mám takový pocit. Takže nevíte. Ale to vy nevíte, jak se jmenuje trenér vašeho syna. Máte nějaké pochybnosti, nebo mi chcete naznačit, že neprojevuju o svého syna dostatečný zájem? Tak to jsem neřekla, jenom že spolu trénují už půl roku. To vím. Přesto nevíte, jak se jeho trenér jmenuje. Nesnažte se měnit téma. Určitě ho váš syn moc krát zmiňoval, když vám vyprávěl zážitky z plavání. Asi jsem si ho nezapamatoval. Můj syn toho namluví spoustu. Jistě. A jak se jmenuje váš syn? Arnau. V tomhle družstvu jsou dva Arnaue. Arnau Boš. Ah, tak to je moc milý kluk. Říká, že by chtěl být záchranářem a hodně mluví o svojí sestřičce. Je pravda, že se mu nedávno narodila sestřička? Nesnažte se na mě udělat dojem. To mi chcete ukázat, jak dobře děti znáte? Nepochybuji o tom, že děláte dobře svoji práci, ale je vám jasné, že to není ten pravý důvod, proč jsem za vámi přišel. Jste to asi poprvé, že? Moje žena sem syna doprovází. A teď se tady objevíte, vy mimo pracovní dobu. Už jsem se vás na to jednou ptal. Ten trenér mořských koníků, tenhle Jordy, je to gay? Nevím, ale i kdyby byl, tak je to pouze jeho věc a nikomu do toho nic není. Ani mě, ani vám. Trénuje mého syna. V případě, že by jim byl, na věci to nic nemění. Ne. Měl byste s tím nějaký problém? Ne. Nemám s tím žádný problém. Dokonce mám pár přátel, co jsou gayové. Ale měl bych problém, kdyby to byl úchyl. Podívejte se, já znám Jordyho dlouho. Je jedním z našich nejlepších trenérů. Je to dobrý člověk a skvělý profesionál. O jeho profesionalitě nepochybuji, ale jak víte, že je to dobrý člověk? Znám ho. Opravdu? Ano. Sama jste mi před chvíli řekla, že ne. Jak jste se sem dostal? V poledne je areál zavřený. To teď není důležité. Nemáte tady co dělat. Vy víte, o čem mluvím. Přišel jste ho hledat. Ano. A co jste čekal? Je poledne. Pauza na oběd. Není tu. A takhle se to řešit nedá. Jde o mého syna. Mohu vás ubezpečit, že mu nic nehrozí. Jste si tím jistá? Ano. Jak mi můžete zaručit, že to není úchyl, nebo co se mu zrovna honí hlavou, když se dotýká dětí? Například mého syna. Vám se to možná zdá normální, ale to, že děti ve vodě objímá a líbá je. Spíš si to gesto nějak špatně vysvětlujete. Vidím, že jste v obraze. Ano. Rodiče jiných dětí se o tom už zmiňovali. Jordy. Je dobrý člověk a skvělý profesionál. Ano. Vy jste s ním o tom mluvil? Ne. Přesto byste za toho chlapce dala ruku do ohně. Jak to hodláte řešit? Už jsem vám to řekla. Nemám právo se jeho ani nikoho dalšího ze svých zaměstnanců ptát na to, co dělají v osobním životě. Nikdy jsem to nedělala a taky to nikdy dělat nebudu. Máme starost. Moje žena si přečetla komentář, který někdo zveřejnil na Facebookové skupině, kterou máme společně s rodiči dětí, co jsem podívala. Na Facebooku? Ano. Tam napsal. Záleží na tom. A to si to může přečíst každý. Jenom ti, co jsou ve skupině. To je velmi závažné obvinění. Je logické, že máme strach. Ale zveřejní to na Facebooku, aniž by to bylo ověřené. Máte děti?
zbytečně z toho děláte skandál. Je možné ten komentář vymazat? Z čeho máte strach? Zdá se mi to přehnané a... Je to skupina, kde jsou jenom rodiče. Chápu, ale... Je to uzavřená skupina. Sdílíme tam zprávy o dětech, rozvrhy tréninku a tak. Ano, ale může to přečíst kdokoliv z rodičů. Máte s tím problém? No to rozhodně ne, ale zveřejní něco takového se mi zdá trochu nezodpovědné. Máte děti? Nemáte. No jasně. Co ti myslíte? Tak to nemůžete pochopit. Ale jistě, že to chápu. Sledujete zprávy? Jistě. Tak víte, co se stalo v Hobicetu před 2 dny? Ano. Je to za rohem. Odtud je to 20 minut. No, já vím. Je to odporné. Ano. Tady, za rohem. Ale to neznamená... Co o tom můžete vědět? Patrně to byl také dobrý člověk a výborný profesionál. Ale to s tím vůbec nesouvisí. Jeden z vašich trenérů tu osahává a rýbá děti. Tohle nemůžete tvrdit, to je přehnané. Jednoho z chlapců políbil na ústavu. To nikdo nemůže potvrdit. A přesto se vám nezdá, že se zajímám o někoho, kdo má na starosti moje dítě a kdo s ním jde do šatny, když se převléká. Vy děti nemáte, tak to těžko můžete pochopit. Vy jste rodič, nemůžete se dovolit nebýt ve střihu ani jedinou minutu. Ať už jste v parku nebo na ulici. Vy ztratíte dítě z dohledu, třeba jenom na malou chvilku, srdce se vám sedře strachem. Svíravý pocit, že během vteřiny vám ho někdo může strčit do auta, unést, provádět s ním Bůh ví jaké věci, že už ho v životě neuvidíte. Pořád v sobě máte ten neklid. Nebo že ho někdo může zneužít. Kdyby se mému dítěti stalo něco podobného, nikdy bych si to neodpustil. Já to chápu. Jste si tím jistá? Samozřejmě. Ale mám takový pocit, že pletete dvě věci dohromady a příliš to zveličujete. Taky jste to viděla ve zprávách. A můžu vás ubezpečit, že se mi z toho zvedá žaludek. Zvedá se vám žaludek a přesto... Vůbec o tom nepochybujte. To, co se vám tady snažím vysvětlit, je to, že to s tím nemá co společného, co se stalo v Hobicentru. Jak si tím můžete být jistá? Nejdřív jste mi řekla, že nevíte nic o životě toho mladíka. Nevíte o něm vůbec nic. Nic o jeho úmyslech. A evidentně v tom nehodláte dále nic dělat. Neboť osobní život vašich zaměstnanců je pro vás důležitější než bezpečnost dětí a přání jejich rodičů. A co bych podle vás asi tak měla dělat? Tenhle mladík nemůže pracovat s dětmi, je v tom příliš osobní. Vždyť to byl jenom... Nedokázal byste akceptovat, že šlo pouze o spontánní gesto. Bez postranních úmyslů. Líbat dítě na ústa? Ani nevíme, jestli to tak skutečně bylo. Je to pouze tvrzení jedné holčičky. A vy se tu nemůžete objevit jen tak. Takhle se prostě věci nedají řešit. Jde o mého syna! Vy nejste matka. Co si to dovolujete? Vy se k mně chováte, jako bych byl paranoidní. A ostatní rodiče taky. Nikdo si k vám takhle nechová. Snažíte se bagatelizovat skutečnost, která nás rodiče velmi znepokojuje. Okně protějšího domu. Pozoruji už delší dobu muže, co tráví celé hodiny před počítačem. Je zhruba stejně starý jako já. Podle jeho výrazu, způsobu, jak buší do klávesnice, jak se směje, je evidentní, že četuje s někým, kdo se mu líbí. Je tomu pár dní, co jsem ho přistihnul, jak jsem mu postavil. Rozepnul si košily a nakonec i poklopec. Evidentně měl puštěnou webkameru. Byl mu úplně jedno, jestli ho vidím já, moje děti nebo sousedí. Představte si, že tenhle chlápek to dělal všem na očích. Mám strach, že ho moje děti uvidí, jak si rozepíná kalhoty a děsí mě, kdo je na druhé straně počítače. Že by to jednou mohly být i moje děti. Že ho pod nějakou záminkou vyláká, aby přišel k němu do bytu. Dobře víte, že takové případy se dějí a že to dělají lidé, do kterých byste to nikdy neřekla. Každý den někdo zneužije dítě a ono to nikomu neřekne. Nebo když máte děti, nemůžete si dovolit
přestat být ve střehu. Nikdy. Ani na ulici, ani v parku, ani ve škole. Někdy si všimnete někoho, kdo se na vaše dítě dívá. Ti lidé vypadají normálně. Nikdy se ale nedozvíte, co jim běží hlavou. Nikdy. Když se jedná o vaše dítě, nemůžete dospělým nikdy zcela důvěřovat. Chápete? Už jsem vám řekla, že tady nemáte co dělat. Už jdu. Děkuji. Stále jste mi neřekla, jak to hodláte řešit. Nic mi na to neřeknete. Řekl jste, že už odcházíte. Ten mladík, ten trenér... Jmenuje se Jordy. Tenhle ten Jordy. V kolik hodin se bude vracet? Měl byste užít. Takže to znamená, že povede odpolední tréninky, jako by se nic nestalo. Prosím vás, nechtějte po mně, abych se opakovala. Tady nemáte co dělat. Můj syn tady končí. Klidně si ho můžete vyškrtnout ze seznamu. Měl byste ho odhlásit osobně na recepci. Můžu tam zavolat? Ano. Udělám to dnes odpoledne. To je vaše věc, máte na to plné právo. Takže vy to nehodláte řešit. Můžu se vás na něco zeptat? Už jste se mě zeptal na spoustu věcí. A jasně jsem vám řekla, že se do osobního života... Chci se zeptat na něco vás. Proč? Je to otázka profesionální lojality? Nebo jste odhodlaná zastánkyně práva na soukromí? Nebo je to opatrnost, nebo nevědomost? Nebo chcete získat čas, nebo... Co se vám právě teď honí hlavou? Mám syna. A proč jste to neřekla hned, když jsem se ptal? Můj syn. Teď by mu bylo 23. To je mi líto. Jsou věci, které se neměly stát. To jsem opravdu nechtěl. Je mi to moc líto. Ale víte, že ty dvě věci spolu nesouvisí. Můžu vás ujistit, že to jen tak nenecháme. Teď prosím odejděte. David odchází. Anna se na chvíli ponoří do svých myšlenek. Pak zhasne a vše zůstane sedět v šatně. Nahle se rozpláče. Pak se sebere, vezme mobil, vytočí číslo a někomu volá. Ahoj, to jsem já, Anna. Buď tak laskav a přesvědč se, že všechny dveře jsou zamčené. Ano. Ne, nic se neděje. Děti jsou už tady? Kde jsou? No, teď už je to jedno. Ano. Tak ať zazvoní, až přijdou z oběda. Otevři jim, ale hned za nimi zase zamkni, jo? Děkuji. Hector vstoupí do šatny a rozsvítí světlo. Uvidí Anu, která do té doby seděla ve tmě. Co tu děláš po tmě? Nic. Bolí mě hlava, asi mám migrénu. A nebo jsi na nás chtěla bafnout? Na legrácky nemám náladu. Už jsem ti řekla, že mě bolí hlava. Až dorazí Jordy, pošli ho za mnou. Dobře. Je to důležité. Hector ho přitom pozoruje.
jdeš. Za chvíli dorazí odpolední skupina. To tam jdeš už teď? Jo. Co se děje? Nic. Jenom, že tam nikdy nechodíš takhle brzo. Jak to, že ne? Vždycky na tebe musí čekat. Vždycky? Možná, že někdy jo, ale vždycky to prdne. Na co tak zíráš? No nic. Na recepci se mě ptali, jestli si tu někdo nenechal plavky. Co to měleš? No, jestli jsme tu nenašli plavky a pantofle. Nic o tom nevím. Jednoho z dětí. Hektore, každý den si tu děti něco zapomenou, fakt nevím. Kde jsi doteď byl? O čem s tebou Anna mluvila? O ničem. O čem se mnou jako měla mluvit? O ničem. Řekla mi, že jsi šel zaplavat pár bazénů. Jo. Ve vodě jsi nebyl. Jsi suchý. Co má být? Špehuješ mě? Ne. Jenomže Anna říkala, že si jdeš zaplavat a ty se vrátíš suchý. Úplně suchý. Předtím, když jsme se potkali, jsi šel do kanceláře, že jo? No, tak to je všechno, co mi to zdálo divný. Co ti Anna vykládala? Co by mi měla vykládat? Zapomeň na to. Jsi šel zablokovat Chris na Instagramu. Je to tak? Proč mi nechceš říct, o čem s tebou Anna mluvila? Zablokoval jsi si ji? Jo. Co jsi to myslela? Vidíš, varoval jsem tě, že ji nemáš sledovat, byla to chyba. Z čeho mě teď obvinuješ? Z ničeho. Tvrdil jsi, že... Že jsem tě varoval. Od té chvíle, co jsem prošel dveřma, se na mě dost divně díváš. Jakobych udělal něco... Jakobys udělal co? Něco hnusného. Dívám se na tebe normálně. Jsi si jistý. A co ty dvojsmyslný poznámky, co? O co tady jde? To tě za mnou poslala Anna. Uklidni se, jo? Neříkej mi, abych se uklidnil. Mám toho plný zuby. Vžij se do mý situace. Schválně. Nic jsem neprovedl. Skáknu si na hubě. A když se vrátím, ocitnu se v pěkných sračkách. My všichni. Jak mě asi má být? Tvrdíš mi, že o ničem nevíš, ale místo toho... Jak to teda je? Takže už o tom všichni víte? Kdyby to aspoň. Co? Neudělal jsem nic? Mohl jsi jenom... Taky si myslíš, že... Jsem... Já bych to neudělal. Neudělal bych nic nad rámec své práce. Nevidím na tom nic špatného. Beru je. Beru je... Dětem je se mnou dobře a nechápu, proč teď. Jak to vůbec někoho může napadnout třeba? Nedív se tomu. Já taky nevím, co si o tom mám myslet. Nikdo mě nezná tak dobře jako ty. Jsme kámoši. Šel jsi zablokovat Chris na Instagramu, nebo ne? Všechny ty keci o mořských konících a delfínech, co? O vyzývavých pohledech do rozkroku a přehřátej hošících. To má být vtip. Ne. Pak to ale vůbec není vtipný. Já se nesnažím být vtipný. Je. Kdyby ti o tom Anna nic neřekla. Řekl jsem to jenom tak. Možná jsem neměl, ale to... Byl to jenom čistý postřeh. Jen tak mezi náma tady v šatně, bez vedlejšího úmyslu. Kolikrát jsme se bavili mnohem hůř. Ne! Mě do toho netahy! Tyhle nejapný poznámky máš jenom ty, já ne! Já nikdy. To by bylo mezi náma jasno. Hektore, kdyby ti Anna nic neřekla o té záležitosti. Jaký záležitosti? O tomhle nedorozumění. Nedorozumění? Nedorozumění, jo. Je to jasný nedorozumění. Kdyby ti o tom Anna nic nevykládala, ani bys si na ty moje poznámky nevzpomněl. Zůstaly by ti v paměti jako nějaký nedůležitý plky a to všechno. Já vím, že jsem to možná trochu přehnal, ale bylo to jenom mezi námi, mezi kámošema. Tady, jako vždycky, pár blbejch keců a nic víc. Fakt si dal tomu klukovi pusu na pusu? Ne. Říkal jsi, že o žádných ztracených plavkách nic nevíš. Co teda dělají chlapecký plavky v té skřínce? Ty jsi mi hrabal ve střílce. Proč jsi neřekl, že jsi je našel? To snad není pravda, ty jsi mi kurva... Proč jsi to zatajil?
Na co kurva máš chlapecký plavky u sebe ve skřínce, co? Stalo se něco, co... To prdele, úplně jsem na ně zapomněl. Co vymýšlíš? Čeho myslíš, že mám teď plnou hlavu, co? Nějakých skurvených dětských plavek? Fakt si myslíš, že na to teď myslím, tak co? O co ti kurva jde? Co chceš, abych si myslel? Jsem ti říkal, abys Chris nesledoval, že z toho můžeš mít problém. Stejně jako... Proč si toho kluka musel líbat? A je úplně jedno kde, líbat ho ty jeden. Jeden simpoši. Co jsi o sobě myslel, co? Že seš simpoš? Prostě jenom trénuje a hotovo. To taky dělám. Jak se... Měl bys si uvědomit, že určitý věci je lepší nedělat. A když je uděláš, tak je třeba počítat s tím, že budou mít následky. Vidím, že máš jasně nastavený limity. Vždycky přesně vidíš, co je správný a co ne. Akorát dost dobře nechápu, proč tě to tak jde. Co tě bych chceš říct? Že v tom máš tak jasno. Dokonce to vypadá, že jsi trochu osedlý. Tak nechápu, co tě na tom baví. Nemocný, perverzní uchyl. Oba chlapci se na sebe vrhnou. Jordy zablokuje Hectora a strne s napřaženou pěstí s úmyslem Hectora praští. Jsi pěkný hajzl. Co teď? Co uděláš? Chceš si do mě bouchnout? Já nevím. Nevím. Promiň. Promiň. Musíš mi věřit. Věřit ti? Aně jsi řekl, že jsi šel plavat. Mezitím jsi byl v kanceláři. Dobře. Chceš vědět, co jsem tu dělal? Jo. Byl jsem v kanceláři. Otevřel jsem Facebook a vymazal jsem si Chris z přátel. Pak jsem prošel celý seznam přátel na Instagramu, abych se ujistil, že tam žádný další díky nemám. Prošel jsem ho dvakrát a taky fotky, které jsem zveřejnil. Udělal se mi blbě od žaludku. Musel jsem na hajzl. Řekl jsem si, ty vole, jsi ale vůl. Co to vyvádíš? Kdyby si to chtěl někdo uvěřit. Stejně by přišel na to, že jsem to smazal dneska. Zjistil by i přesný čas. Cokoliv teď udělám, cokoliv teď řeknu, mě může akorát přitížit. A normálně jsem se rozbrečel. Tohle já mám strach. Jak myslíš, že se cítím? Tak teď už víš, kde jsem byl. Běž a řekni to Aně. Jestli chceš. Co to mělo být? Něco padlo do okna. Jordy, jak to jde? Něco prasklo do okna, co se děje? Asi tak někdo pomyslel, kdyby jsem teď vstoupil. Jak by si to asi vyložil, co? Jsem tě, obleč se. Potřebuju si dát pár bazén. Jordy. Nech mě bej. Chci si trochu zaplavat, než začnu odpolední tréninky, protože povedu ještě odpolední trénink, ne? Jordy. Anna zůstane ve stůhle. Všimne si, že Jordyho skřínka zůstala po otevření. Otevře ji a začne ji prohledávat. Vstoupí Hector, který se akorát minul s Jordy. Zatla jsem za Hectore. Děje se něco? Ne, nic. Vypadla ti z ruky Jordyho peněženka. Šel si zaplavat, asi mu spadla. Ne. Spadla právě teď.
tě přestala bolet hlava? Ne, je to ještě horší. A vzala jsi na to něco? Co se děje s Jordy? Špatně se mi spí. Nechápu. Už delší dobu mám noční můry. Ale co to má co dělat s Jordy? Nic. Pamatuješ si, co se ti zdálo? Je důležité si pamatovat, co se ti zdálo. Proč? Ty umíš vykládat sny. Alespoň, jestli si je pamatuješ. Víš, jak to dělám já? Když se najednou probudím uprostřed snu, snažím se zůstat vzhůru a vzpomenout si, o čem byl. Proč? Když to takhle neuděláš, sen ti zmizí. A je těžký si ho pak znovu vybavit. Jsou věci, na které je lepší zapomenout. Takže si je nepamatuješ. Vždycky, když mám noční můru, tak se mi zdá pořád ten samý sen. Bazén je plný dětí, smějí se a skáčou do vody jeden přes druhého. Křičí a výskají, ze začátku si myslím, že si to užívají. Když je bazén plný dětí, co skáčou do vody a ječí, nikdy nevíš, jestli se baví nebo jestli se něco děje. Ze začátku si myslím, že si to užívají. Ale pak si všimnu jejich vyděšených výrazů, jak mávají rukama a žádají o pomoc. Je tam spousta dětí, spousta. Bazén je plný dětí, které křičí. Rodiče posedávají na tribuně, smějí se, baví se spolu. Nic nevidí do té doby, než si toho jeden z rodičů všimne a upozorní ostatní. Všichni si uvědomí, co se děje. Křičí a chtějí a něco udělá. Pobíhám z jedné strany bazénu na druhou, ale do vody skočit nemůžu. Nevím proč. Ale ať se snažím, jak chci, do vody neskočím. Nechápu proč. A když se přiblížím k okraji, ruce dětí zmizí a potopí se do vody. Běžím na druhou stranu, kde se ještě nepotopili, snad ještě zachráním aspoň jedno dítě. Ale když tam doběhnu a podám mu ruku, potopí se taky. Znovu běžím na druhou stranu, ale všichni se potopí, úplně všichni. Dívám se do bazénu a ten je prázdný. Rodiče na tribuně děsivě křičí, ještě děsivěji než děti. Bazén je prázdný a na dně je spousta tmavých skvrn. Nepotřebuji být vzhůru, abych si pamatovala ten sen. Je pořád stejný. Zdá se ti často? Dost často. Nikdy se o tom nemluvilo. Někdy je lepší o některých věcech nemluvit. Aha. A ty? Co o tom víš? Já... Ne, já... Nechtěl jsem... Někdo z recepce mi to řekl. Já jsem o tom nikdy nemluvila. Co o tom říkají? Nic. Jenom, že ti zemřel syn. Ano. To je mě líto. Teď by mu bylo 23. Vždycky si budu klást otázku, proč. A jak jsem tomu mohla zabránit. Jako malý toho moc nenamluvil. Když se vracel domů ze školy, o ničem moc nevyprávěl. Ale nikdy neříkal nic divného. Nikdy. Nic, čeho by člověk nabyl podezření. I když skončil základku, zůstal introvertem, ale když se dostal na střední, jako by se trochu nadechl. Jenom trochu. Jako by se mu ulevilo, ale ulevilo od čeho. Žád toho moc nenamluvil, ale vypadal, jako by začal dýchat. Dodnes nevím, co se vlastně stalo a proč to udělal. Bylo 16. Od té doby uběhlo 7 let. Pořád nevím, proč to udělal. Taky se to už nikdy nedozvím. Stokrát jsem si to promítala v hlavě. Měl nějaký problém ve škole s ostatními dětmi, s nějakým učitelem nebo s některým z mých spolužáků. Měl jiný problém v nové škole se mnou nebo se svým otcem, se sebou samým. Nevím.
stále se na to sama sebe ptám. Nejhorší je, že ani jeden den nepřestanu přemýšlet, proč jsem si toho nevšimla a proč jsem tomu nebyla schopna zabránit. Jordyho peněženka nespadla. Já jsem se mu hrabala ve věcech. Jordy políbil jednoho z mořských koníků. Políbil? Jo, na ústa. Dobře, tvrdí to jedna holčička. On říká, že to bylo jinak. Prdele. Jo. A rodiče si teď na ní stěžují. Chápeš? Když jsem byla mladší, dělala jsem vedoucí na táboře, bylo by tak 19, 20 nebo 21. Byl to jeden z takových těch hippísáckých táborů. Chodili jsme se všichni koupat do řeky nazí, děti taky. Jednou si dva vedoucí vzali mezi sebe do postele holčičku, která celou noc proplakala, protože se jí stýskalo po rodičích. Jo, a taky jsme si jednou zahráli hru, kde vyhrával ten, kdo ze svého oblečení udělal nejdelšího hada. Svlékli jsme ze sebe všechno možné a já byla nahoře bez před všemi dětmi. Jo. Nějakou dobu jsem stála takhle, že jo. Všichni se smáli a ostatní instruktoři pískali a křičeli na mě. Ať dám ruce dolů, ne? Stejně už mě všichni nahoře viděli bez, než jsme se koupali na té řece. No, ale tak samozřejmě v této situaci to vypadalo úplně jako směšně, že jo. No tak tohle všechno by teď vůbec nebylo možné. Dneska by se nikdo nic takového neodvážil udělat. A kdyby náhodou, no tak by z toho měl pěkný průšvih. Bojíme se problému a ochudili jsme se o blízký kontakt s dětmi. Ale stejně se dějí různé věci. A nikdy nepřestanou, jako takový centrum. Dokonce jich je daleko víc než dřív. Jak je to možné? Proč se to děje? Nebo co děláme proto, že se to děje? A teď? Já nemůžu přestat myslet na to, proč toho kluka políbil. Já chápu ty rodiče, že se jim to nelíbí. Ráda bych si myslela, že je Jordy, jako jsme byli my, bláznivá parta nějakých písáckých instruktorů. A ne jako ten hnus z hobby centra. Já nechápu, proč mu nevěřím. Celou dobu jsem si myslela, že je to fajn kluk, dobrý trenér. Líbilo se mi, jak se dětem chová, jak je spontánní. My jsme taky byli takoví, ale teď? Ráda bych namítla něco proti, ale já naprosto chápu, že ti rodiče mají strach. Já nevím, jestli jsou v právu. A taky nevím, proč se mi každou noc zdá o dětech, co se topí. Nevím, co jsem si myslela, že najdu v Jordyho skřínce, v jeho peněžence nebo v jeho mobilu. Nevím, jestli mám právo hrabat se v jeho věcech. Dneska je pátek a možná by bylo lepší, kdyby nevedl odpolední tréninky. Všechno ostatní vyřešíme po víkendu. Já nevím. Já taky nevím. Taky nechápu, proč jde tohle všechno. Co? Kdyby jsi všimnul, kdyby se dělo něco jiného. Jako co? No, on s některým z dětí nějaké gesto nebo poznámka, něco divného, co udělal nebo řekl. Jordy, co? Ty... Ne, nic si nevybavuju. Ale řekl bys mi o tom, že jo? Ty si myslíš, že... Já nevím. A nejsem si jistá, jestli to ví on. Jestli si vůbec uvědomuje, jak to vlastně má s dětma. To mě na tom nejvíc znepokojuje. Asi by bylo lepší, kdybys tu peněženku vrátila zpátky na místo. Jo. A nevrátí peněženku zpátky do skřínky. Najednou si všimne něčeho ve skřínce, co jí znepokojí. Plavky. Co se děje? Plavky, čorty. Po skřínce jsou chlapecké plavky.
Vždycky po dětech sbíráme věci, co si tu zapomenou. Jo, ale... Ano, ano, pantofle, sešity, koupací čepice, cokoliv, jo, vždycky. Opravdu? Opravdu. Tak jo, jo. Anna zavře skřínku a odchází. Hector zůstane sám. Přistoupí k Jordyho skřínce a otevře ji. Chvíli se dívá, co je uvnitř, a pak ji zase zavře. Vejde Jordy. Kam jdeš? Za chvíli dorazí odpolední skupina. To tam jdeš už teď? Jo. Co se děje? Nic. Jenom, že tam nikdy nechodíš takhle brzo. Jak to, že ne? Vždycky na tebe musí čekat. Vždycky? Možná, že někdy jo, ale vždycky to fakt ne. Na co tak zíráš? Na nic. Na recepci se mě ptali, jestli si tu někdo nenechal plavky. Co to neleš? Jestli jsme tu nenašli plavky a pantofle. Nic o tom nevím. Jednoho z dětí. Hektore, každý den si tu děti něco zapomenou. Fakt nevím. Kde jsi doteď byl? O čem s tebou Anna mluvila? O ničem. O čem se jako měla mluvit? O ničem? Řekla mi, že jsi šel zaplavat pár bazénů. Jo. Ty vodě jsi nebyl. Jsi suchý. Strach? Jak si myslíš, že se cítím? Teď už víš, kde jsem byl. Běž a řekni to Aně. Jestli chceš. Co to mělo být? Něco tak se bylo. Jordy, Hektore. Co se děje? Co to mělo být? Sklo. Jo, bylo to okno. Oni snad hážou. Kameny, oni hážou. Co se to děje? Rodiče s dětma jsou venku a řvou. Ale myslíš, že jakoby... Co to hážou? Co to řvou? Tvoje jméno nadávají ti. Chtějí, abys vyšel ven a ukázal tvoje se. Tvoje jméno? A, ano, a hážou kameny do oken. Prdele! Můžu uvěřit k tomu, že jsem rodiče dotáhli děti, aby před nimi házeli kameny. Ale to nejsou rodiče, to děti hážou ty kameny. Děti? Ano, děti rodiče řvou, ale děti sbírají kameny ze země a hážou je na budovu. Božští koníci. Koníci. Teď nemůžeme ven. Měl bys vidět ty jejich výrazy, ten vztek. A teď je naprostý nesmysl chtít, aby jednali racionálně. Dobře, jsou dveře zavřené. Nevím. Já nevím, jestli jsem udělala dobře, ale pokud vím, začali jsem hromadně volat a domáhali se vysvětlení. Jeden po druhém, jako by se domluvili. Jeden za druhým začali odhlašovat děti z plavání. Sakra! To ten Facebook, to je jasný. Řekl jsi to? Co by měl říct? Jak jsi to myslela s tím Facebookem? Rodiče mají svoji skupinu. Dobře, a co to má s tím společného? Vypadá to, že se domluvili, že společně děti odhlásí a já jsem nevěděla, co mám udělat. No tak jsem řekla na recepci a zavřou všechny chody a vyvěsí ceduly s nápisem, že se všechny tréninky do pondělka ruší. Proč jsi to udělala? Ať už. Nepřijímá žádné hovory. To bude vypadat jako, že jsem... A co jsem jako měla dělat? Tohle věci ještě daleko víc zkomplikuje. My jsme si nevěděla rady a teď nemohli se sem dovolat, tak jsem přišli osobně. Musím jít ven. Ne, tak to nemůžeš teda. Jsou tam kamery, lidi z televize, tak to nedělej. Kamery? Někdo je musel, ne v žádném případě. Děti hážou kameny. Jo. Co jim asi napovídali? Co se jim asi honí v hlavě? Jsou to jenom děti. Je naprosto nemožný, aby tu situaci chápali i tak do okna hážou kamery. Jo. To je jako, jakoby je házeli po mně. No ne, to jsou mosti koníci. Dneska ráno jsem si s nima hrál v bazénu a teď po mně hážou kameny. Když to budeme dělat? Jo, co budeme dělat? Nemám tušení. Ano. Jdu ven. Ne, tak to nedělej. Nejlíp uděláme, když ještě počkáme. Počkáme na co? Ne, ven, nemůžeme. Měli bychom co? Možná... Co? Nic! Ano, co budeme dělat? Já nevím, vůbec mě nenapadá. Proč jsi mi lhal, když jsi říkal, že se vás tady ptala, jestli jsi tady kouřil? Boha, co to zase? Jo, pořád ještě tu cítím ten smrad! Kurva, teď hážou kameny! Ano, jsem ti řekl, že... Ne, ty jsi mi řekl, že tady nekouříš! Tady se prostě kouřit nesmí! Hážou kamery na bazén. Hážou je na mě. Jo.
určitě i náš, že nejlepší, co můžeme teď udělat, je zavolat policii. Ale ještě chvíl. Počkej s tím, ještě neboj. Ještě ne. Co je? Jenom jedna věc. Ta poslední a pak už dost. Vážně věříte, že já, až se přijde policie, věříte mi? Ano? Hektore? Proč nic neříkáte? Tak věříte mi, nebo ne? Já mám strach. To máme všichni. Intenzita úderu o sklo stále stoupá, až do obušnice.